U zapletených kolmavik, kde je použitá speciální brzdná plocha Exalit, je nutné vždy použít výhradně speciální brzdové špalíky označené Exalit, jsou balené vždy u zapletených kol a je možné objednat ve variantě jak pro Shimano, tak pro Campagnolo. Pro seřízení brzdových špalíků na speciální brzdné ploše označené Exalit je potřeba brzdové špalíky nastavit takzvaně do šípu. K tomu slouží různé šablony, například tato šablona, která se jednoduše přišroubuje na ráfek. Teď na jedné straně si povolíme brzdový špalík, pak zmáčkneme brzdu, brzdový špalík dotáhneme, stejné to provedeme potom z druhé strany, zase povolíme brzdový špalík, brzdu zmáčkneme, brzdový špalík dotáhneme a máme brzdové špalíky v tom směru V. Pro vysoké rávky se tato šablona by se nedala použít, takže pro vysoké rávky se používá zase tento druh šablony, kdy máme dva, z levé i z pravé strany, zde máme teda jenom tu levou stranu, zase šablona zde je vyšší a zde je nižší a seřízení brzdových špalíků provedeme stejným způsobem.